Krásný den, drazí přátelé. Sedím tu opět u další léčivé energetické kresby pro vás. Velmi vám děkuji za podporu, kterou mi dáváte prostřednictvím hezkých zpráv, které mi píšete. I telefonátu, kterých se mi od vás dostává, velmi si toho vážím a je mi ctí, že mohu být podporou na vašich duchovních cestách. Ještě bych také chtěla pozdravit účastnice pátečního semináře, který byl velmi silný a krásný. Sešli jsme se tam krásné duše, každá se svým vlastním příběhem, každá se svým vlastním posláním. A moc jsme si se sedli, moc jsme si to užili. Bylo to 7 hodin práce, ale krásné práce, potřebné práce. Provázely to i slzy, ale nezbytné pro to nakročení, pro ten začátek, pro to nové nasměrování. Takže tímto všechny 4 dámy krásné zdravím. A přeji vám do vašich cest mnoho štěstí, lásky, spokojenosti. A i tato kresba ještě bude takovým dovršením a vzkazem pro nás všechny. Pro nás všechny, kteří jsme právě teď na cestě, kteří jdeme odvážně, nebojíme se, hledáme a věříme. To jsou společné rysy, které máme. Vy všichni, kteří posloucháte tato videa a táhne vás to k ním, znamená, že jste na vlně duchovního učení, kterého se mi dostává, a jsme spojeni společnými motivy. To je vyléčení sebe samých, hledání pravdy, žití pravdy a hledání svého významu, poslání tady. To je to, co nás spojuje, to, co nás drží. A víme, že ta cesta je důležitá, že je důležité, abychom už měli zodpovědnost pevně ve svých rukou, abychom nebyli těmi, kteří se nechávají vléci životem a kteří se nechávají chytat na udičky ostatních, kteří využívají nebo chtějí nás dostat, kam potřebují. Už víme, že toto nepotřebujeme. Už víme, že jsme to my, kteří jsme zodpovědní za své životy. Takže já už si beru tedy do ruky červenou pastelku, je to barva odhodlání, připravenosti. Vzkaz je jasný, jsme připraveni. Jsme připraveni na naši cestu bez strachu, bez obav. Jsme vedeni k tomu, už skutečně si na nic nehrát a žít sebe, kdo skutečně jsme. Minulost házíme za hlavu, doslova a do písmene. A jdeme hezky střem hlav našemu skutečnému poslání. Ta červená pastelka je o zdravém sebevědomí. O tom, že si můžeme věřit a že už ty pochyby o tom, zda jsme konali, jednali dobře,
na místě nejsou. Už daleko méně jsme zaplétáni do pavučin strachu a o strachu nejen z existence, ale i strachu našeho duchovního růstu. Já teď beru tu fialovou pastelku. Fialová pastelka je barva duchovní zralosti, duchovního růstu. A v kombinaci takto s tou červenou hovoří, že už jsme vykročili z těch spárů duchovního strachu. To znamená otázky typu, jsem na té cestě správně, jdu správně tu cestu. Tyto otázky už budou přicházet méně a méně, protože už jsme na tom proudu plného učení, duchovního učení a vedení. Takže pochyby o tom, zda kráčíme dobře, správně, odcházejí. Jsme silně podporováni duchovními bytostmi a probíhá v nás uzdravovací proces v oblasti naší síly a duchovní vyzrálosti. To znamená, že si uvědomujeme, že ta síla nám má a může být stabilní tehdy, když věříme a cítíme, že jsme správně a nepochybujeme. Naše duchovní síla vychází z jistoty nás samých, že jsme udělali a děláme pro náš duchovní vývoj maximum. Že teď, jak jsme k tomu, abychom byli tam, kde jsme odvedli kus práce, velký kus práce. A to nás má činit hezky stabilními a sebevědomými na našich cestách dál. Duchovní vyzrálost. Ta je tady cítit hodně. Dostali jsme se do bodu určité duchovní zralosti. To znamená, že si plně už uvědomujeme, kým jsme, a zároveň se oddáváme naší cestě s vírou a důvěrou v sebe samé. Je to velký kus práce, protože když vezmu v potaz tu poslední kresbu, kterou jsem malovala, tak to tady vnímám jako velký skok, velký rozdíl od té předchozí kresby. Velká změna v oblasti naší síly a ukotvení. Je tady cítit duchovní ukotvení v tom, kdo jsme a kým jsme, což nám dává opravdu velký pocit jistoty a bezpečí v tomhle světě. Uvědomujeme si, že ať se děje, co se děje, tak je to tak v pořádku a jsme tady správně. Už neutíkáme v myšlenkách a v pocitech a v stavech emočních do nějakých vytvořených iluzí a nebo touze návratu po domově duchovním. Je tady cítit, že se hezky
že si uvědomujeme, že tady vlastně, ne vlastně, ale že tu máme být a je to tak v pořádku a už je tam cítit větší ukotvenost a jistota v tom, že tu jsme správně. Dokonce sem přichází i energie otevřeného srdce a toho přirozeného přijímání a oddanost k tomu životu. Takže jsme všichni skutečně odvedli velký kus práce za ten týden. Byl to silný týden. Zřejmě k tomu přispěl i hezký úplněk silný, který byl o takovém umocnění toho na těch našich rozhodnutí jít a žít pro sebe v tom správném ohledu. Takže je tady vidět kus práce odvedené i v oblasti srdce, léčení srdce, oblasti lásky a přijímání života. Jo, takový ten stav, kdy víte, že ať se děje, co se děje, tak to tak má být. Že je to správně a s veškerou zodpovědností k sobě a plnění úkolu, který cítíte, že máte plnit, tak přichází i ta odevzdanost a pochopení, to je tady silně, pochopení, že všechno je uspořádáno, naplánováno a my máme prostě a jednoduše jenom být a bděle žít ty naše životy, uvědomovat si, proč se ty určité věci dějí. To ano, to máme, protože to je to naše učení, to je to naše hledání té pravdy a toho místa, které tu máme. Ale uvědomujeme si, že aktivně, abychom chtěli něco vymýšlet energeticky, tak to není třeba. My máme pouze naslouchat svému vedení a jednat podle něho a přijímat situaci, které přichází. A reagovat na ně pomocí toho našeho vedení. To je hezký. To je velké pochopení. A ujištění opět, že tam, jak jste, je to správně. Je tady taky kladen důraz na to, nebát se podívat se do pravdy, být pravdivý sami k sobě, upřímní, aby to ještě rychleji mohlo propouštět to, co vám neslouží, aby mohli odcházet z vám ze života situace i lidé, kteří vám neprospívají. A neprospívají té vaší duchovní cestě, protože vás brzdili. Protože vám nějakým způsobem blokovali ten váš rozvoj. No a s tímhle uvědoměním přichází ta tvořivost a vlastně touha být v té společnosti užitečnými v jakémkoliv ohledu, ať už tím, že někomu pošlete nějaký obrázek, který jste namalovali,
nebo někomu zavoláte, že máte radost, že je ve vašem životě, nebo skutečná tvořivost, kdy něco vymýšlíte, inspirujete, to vás bude bavit. Jo, cítím tady období teďkom kolem těch Vánoc a i dál, když si to uchováte hezky sobě, tak to může být něco, co vás bude dlouhodobě naplňovat. Je tady ta tvořivost silně a já vlastně teď i kreslím ty energetické kanálky, aby to vám mohlo hezky projít ještě víc, abyste si to uvědomovali a vážili si toho, aby když na něco takového přijdete, co vás činí radostnými, abyste si to v tom životě udrželi a pěstovali a ono vám to bude hezky dávat takovou svobodu i radost a uvolnění. Takže je tady ta tvořivost hodně cítit. Jo, potáhne vás to něco psát, něco kreslit nebo něco skládat, něco tvořit, vyrábět. Vymýšlet písničky, skládat, no cokoliv, cokoliv. Je tady ta tvořivost hodně zastoupená. A ona vás bude i ona vám bude i pomáhat vlastně nesledovat to okolí, které je ještě zaseknuté nebo bylo zaseknuté v nějakých programech a strachu. Jo, a bude vám to taky pomáhat udržet se ve svém vnitřním klidu a míru, v takovém smíru se životem, protože, jak jsem vám říkala, teď ty nepokoje ve světě prostě jsou a nějaký čas ještě budou a mají být. A vám to obrácení se k sobě a ta tvořivost bude pochopitelně pomáhat nedávat energii tomuto, co si má ještě někdo prožít a co si máme i jako svět a společnost uvědomit. Takže proto jste i vedení k tomu se oddat. A už tu oddanost tady vidím, to přijímání. Je tady ta duchovní zralost a vlastně soustředit se na něco jiného. Je tady ta světlozelená pastelka, což je také propojení, silné propojení s přírodou. A tam budete nacházet útěchu, podporu a čištění. Takže choďte na procházky, choďte do přírody, buďte s ní ve spojení, noste si ji domů. Kresbičku teď obkresli nebo rámuji tou mentolovou, takovou mentolovou pastelkou, což je barva takového svobodného života, dýchání, otevření se životu a znázorňuje někdy i plíce, otevřenost. Budeme prostě tím, jak budeme silnější a jsme silnější a duchovně v procesu, tak na nás nepůjdou ani různé takové ty respirační onemocnění. Vlastně nás to celkově posiluje. Posiluje to vnitřního ducha a projevuje se to a bude se to projevovat i na našem fyzickém těle. Že teď přichází hodně období právě těch respiračních onemocnění. A my jimi budeme daleko lépe proplouvat, nebo se nás ani nedotknou a my si to budeme uvědomovat.
že jsme tím pádem silnější. No a teď vlastně vybarvuju ten poslední trojúhelníček. A je to o fialová, je teda ta duchovní zralost, rozvoj, růst. A světle růžová, to znamená v oblasti srdce. Je tady velká otevřenost a ty strachy být otevřený. Odpadají. Je tady větší jistota. Že a sebevědomí, no. Já to teď ještě obkresluji a zvýrazňuji. Je to o síle. Vnitřní síle. Hodně. Hodně jsme pokročili, jo, oproti tomu minulému týdnu tady cítím velký kvantový skok. To je hezký teda, to je silný. Je tady opravdu zakreslena ta síla, která se v nás probudila. A je to v procesu stále, ale probudila se a probouzí se a hezky spolupracuje. Jde to ruku v ruce s tím duchovním rozvojem. Takže to je pěkné, to je pěkné. To pěkné. To pěkné. Samozřejmě svázanost systému, okolní vlivy, jevy, to tady je a je to tak v pořádku. Ono nás to díky tomu i tlačí k sobě a tlačí, vede k tomu duchovnímu rozvoji, takže to je v pořádku. Nebojte se věřit a věřte tomu svému duchovnímu vedení. To znamená svým vnitřním pohnutkám a pocitům, že něco máte udělat, někam zavolat a vždycky si vemte trošku i čas, aby to bylo správně, aby to nebylo za každou cenu urychleně, ale aby to bylo i správnou formou. Jo? Cítíte-li, že máte se třeba vyvázat z nějakého vztahu nebo někomu říci ne, tak ano, to je ten prvotní vjem, který k vám přichází, ale pak si dejte ještě ten čas, ono vám i dojde jakou formou, aby to bylo správně a nemuseli jste ještě něco dočišťovat a řešit později. Vy, když si trochu odstoupíte a vezmete si a budete trpěliví, tak vám dojdou veškeré informace, jakým způsobem má být rozvázáno. Proto jsem tady ještě zapálila svíčku Archanděla Michaela, já vám ji takhle ukážu. Tady. A ten pomáhá. Ten právě pomáhá v tom, aby to všechno šlo a propouštělo se, co už není potřebné. Tak, tak, tak. Bude nám pomáháno, budeme i vedení chodit hodně do přírody, na procházky, protože tam se to bude uvolňovat, čistit energeticky. Takže je pomoc od pomocníků přírody a elementů, všech elementů bytůstek přírodních. Takže choďte, co to jde, procházejte se, nejsou důležité žádné velké výkony, ale to vědomé dýchání v přírodě a uvolňování se toho, co nepotřebujete, to je to nejdůležitější. Ještě podotýkám, že kresby, které kreslím, jsou léčivé, a mají dopad i více dní, kdy ty procesy se různě uvolňují a ještě doklepávají, jak mají. Takže naslouchejte tomu, naslouchejte vedení, pokud se cítíte unavení, odpočívejte, je to tak v pořádku.
naše tato situace je pod ochranou. Beru zlatou pastelku, takže všichni, tak jak teď mě posloucháte a jste, je to tak v pořádku. Měli jste si tím projít, prožít, abyste se dostali přesně do tohoto bodu. To, že si nejste lhostejní, pracujete na sobě, to znamená, že přemýšlíte o tom, proč se věci dějí. Hledáte tu svou cestu, kterou tu máte. Díky tomu se vám také dostáváte ochrany a podpory ze zhora. Že já vám všem děkuju, že na sobě pracujete, že se nebojíte, že jste odvážní. Zakreslila jsem ještě do zázemí černě. Vy, kteří cítíte, že ve vašich domovech, tam, jak žijete, se necítíte dobře, že tam, jak žijete, je někdo nebo situace, která vás vysává, opusťte to. Opusťte to, protože teď je nejvyšší čas. Čím víc v tom budete, zabřednete, tak se vám hůř bude odcházet. Nezasloužíte si být někde, kde vám to neprospívá. Pokud váháte a necítíte podporu od svého okolí, tak nemá cenu otálet a na něco čekat. Už není čas ztrácet čas. Ti lidé, ty správní lidé kolem vás jsou a budou. Jakmile se vymaníte z toho, co vám neprospívá a co vás někde drží. Tak. Takže moc vám děkuji za důvěru. Já obrázek opět vyfotím a dám teď k léčení s písničkou, aby vám to ještě hezky dojelo všechno. Mějte se moc hezky a věřím, že se brzy zase shledáme u další léčivé energetické kresby pro vás. Ať se vám daří. Naschledanou.